Nenechte si ujít unikátní zážitek a mimořádné jízdy horskou železnicí plnou tunelů a mostů. Souprava RegioShark pojede jako přímý spoj s Ústí nad Labem přes Teplice na Moldavu a zpět 1., 2., 15. a 16. února, vždy ve stejných časech. Na Moldavě bude připraven horký čaj a mimořádně otevřen nádražní vestibul a restaurace. Pro jízdy platí běžný tarif dopravy Ústeckého kraje i tarif Českých drah. Vydejte se na zimní výlet na Moldavu s dopravou Ústeckého kraje.